Jan Nekovář získává cenu Neuron 2019 za významný vědecký objev v oboru matematika. Kdo je tento nadaný vědec? Pane Nekováři, dostanete cenu Neuron. Tak bych se vás rád zeptal na několik věcí. Jistě. Proč jste vůbec odjel pracovat jako matematik do zahraničí? Protože tam se dělo to nejzajímavější. A kdy a proč se matematika stala vaší vášní? V dětství mě bavila nejen matematika, ale i třeba fotbal nebo šachy, ale ty mi tak dobře nešly. U vědce se předpokládá, že je především racionální člověk. Mně se zdá, že dneska rozum sám na všechny problémy života asi nestačí. Jak je tomu u vás? Je tam prostor pro nějaký druh víry? No, já se za vědce moc nepovažuji a hlavně řídím svou intuicí. A pokud jde o víru, pro mě celý svět jedna velká otázka. Nekovář. Je mi. Kdybyste byl hudební žánr, co by vás definovalo? Improvizace. Keith Jarrett, Jimi Hendrix. A čemu se, Honzo, snažíte ve svém oboru porozumět? No, možná si vzpomenete na Pythagorovu větu, součet dvou čtverců je jiný čtverec, třeba 9 a 16 je 25, tak mě zajímá podobná numerologie, ale o trochu složitější. A jak byste mi popsal svůj největší pracovní objev, kdybychom na to měli jenom jednu cestu výtahem? No, že v teorii čísel možná existuje něco, jako jsou kvarky ve fyzice. No a může to jednou zachránit svět? Netuším, my se jenom snažíme objevit tajemství všeho míra. Jenom? A jak jste na tom s tancem? No, nic moc, ale viděl jsem pár věcí od Kiliána a ty se mi líbily. No a ode mě nic? Já se vás chci zeptat, milý pane Nekováři, nestýská se vám, nechybí vám někdy Česká republika? Ale já bývám v Praze docela často. Co by se muselo stát, abyste se vrátil domů? No, až mi bude 60, třeba si podobné otázky začnu klást. No, tak to máme bohužel ještě hodně času. No. Co pro vás cena Neuron znamená? No, už jí dostalo hodně lidí, se kterým se znám od mládí, takže budu ve velmi dobré společnosti. Takže bude pouto ještě pevnější. Tak. Jak tady tak spolu chodíme, pane doktore, a oni nás přitom natáčejí. Baví vás natáčení? Natáčení mě baví, ale to čekání vůbec. Tak musím říct, že mi mluvíte z duše, pane doktore. Dobrý den. Pane kolego, pro mě jako pro architekta je spolupráce velice důležitá. Jak spolupracujete vy? Matematika je velmi individualistická záležitost. Spolupráce existuje, ale je to spolupráce dvou nebo malého počtu individualistů. Rozhodně nejde o týmovou práci klasického typu. Jakou roli ve vaší profesi hraje talent? Představte si, že se nebavíme o matematice, ale o hudbě. To je úplně totéž. Jakým způsobem k vám chodí nové nápady? To kdybych věděl. Mimo své profese máte v životě nějakou jinou vášeň? Mám rád barvy. Kdybych mohl být doma něco od Kandinského, vůbec by mi to nevadilo. Slyšela jsem, že jste plachý a geniální. Souhlasíte? Plachý? To si mě museli s někým splést. Moc mě těšilo. Mě také. Pane Nekováři, je pro vás důležitější cesta anebo cíl? Já se vždy snažím všemu porozumět, ale jak říká můj kolega Australan, when I sniff blood, I go for the kill. Kde teď momentálně působíte? Jsme asi půl kilometru od Sorbony, ale patříme formálně k sobě. Je tedy Francie zemí zaslíbenou? No, já jsem se z Anglie nepřestěhoval do Francie, ale do Paříže. A to vám každý řekne, že jsou dvě úplně různé věci. Já vás hrozně obdivuji. Studoval jsem matematicko-fyzikální gymnázium, no a to byl ten důvod, proč jsem skončil na medicíně. No, aspoň děláte něco užitečného.
Moc mě těšilo. Také. Jaká je, pane profesore, podle vás situace v české vědě? No, je tu velký problém s byrokratickým přístupem k organizaci vědy a k hodnocení jejich výsledků. A jak vnímáte v tomto ohledu situaci ve Francii, kde působíte? Je lepší? Ve Francii se hodnotí kvalita, nikoliv kvantita výsledků. A kdo je vaším vzorem? Karel Kryl, nejen kvůli písničkám, ale kvůli celkovému přístupu. Po revoluci se nám znovu otevřel svět, kde všude jste vy mohl působit. Tak já jsem prolétl Bonnem, Paříží, Berkeley, Štrasburkem, Minneapolis, než jsem zakouzil v Cambridge a po 7 letech jsem se přemístil do Paříže. Jinak jezdím leckám, nejraději ale do Japonska. A mezi tím vším zastihla vás někde vojenská služba? V polovině 80. let jsem byl na vojně na Šumavě. Byla tam trochu zima, zvlášť v zimě. Jan Nekovář získává cenu Neuron za významný vědecký objev.